A my jdeme pokračovat v Half-Life Alyx. Tady ten zbořený svět okolo. Tak, já se budu muset dneska nějak držet v tom svým vyhraněným prostoru, protože včera jsem tady docela dost cestovala. Cestovala mi připadalo. Takže dneska se toho budu muset to... Já jsem tady měla nějaký vlas na zádech. Doufám, že už o tom nemám. Ahoj elektriku, čauky. Čauky, čauky, čauky. A teď to laguje. Jo, a my stojíme před tou džunglí. A já tady mám asi všechno vybraný. Asi můžeme jít. Tady to bude takový temňoučký. Plný různých příšerek určitě. A budu tady chodit s baterkou. Tak to by mě zajímalo, čí to je výběh. Není tam něco schovaný? Nemáš nic na zádech, jen moje oči? Vím, jak zařídit, aby si necestovala. Uvaž si skaničky úbo dohromady. Tyjo, to bych se tady asi rozbila úplně, ale úplně. Já jsem mohla jít ještě sem. Já to vidím. Tak to ještě zkusíme. Já jsem zkouším nahnat toho krabheďáka k sobě, aby se ho chytl jeden tady z těch potvor. A on sem nejde. To je potvora. A tam jsou ještě náboje. Ty brdě, já jsem tady tolik věcí nechala. No pojď. A nevím teda, který ho chytne, možná tady ten. Neslyším hru, moment. Počkej, tak já to tady zkusím přenastavit. A teď já se budu muset asi dát do hry, abyste slyšeli, jestli to hraje. Počkej, tady zkusím tohle. Tak. Počkat. Nevím, jestli už jste něco slyšeli, nebo ne. Nebo ne. Jo, vypadá, že už to tady skákalo, nebo ne. Počkat. Už jo, že? Už jo, výborně. Jo, děkuji za upozornění. A to je divný. Tak, pojď sem. Nebo na něj kašlu teď. Ohoho, tak to je hnus. Ha! Je tady ještě něco, co můžu vzít? Můžu nějak podejít? Aha. Ono to drželo samo. Co jsem dělala? Co dělá tam ten krabák? To byl nějaký divný. Pozor, pane. Vezmu si tohle. Už tady asi nic nevidím. Tamhle nic není. Jsou ještě takové schovky. Kde by něco mohlo být? Asi nic. Blondýnka a dveře do garáže. Blondýnka a klec. Jak jsem to tady prošla? Já jsem to prošla nějak... Takhle? Asi jo. No tak ho jdeme zastřelit. On vypadá, že za mnou asi nepůjde. Ale kde je teď? Kam šel? Tam je.
Tak. Jsme si zařvali. To je jeden náboj, který mi vypadl. Ahoj, Georgie, už jsi tady, jo? Mroži, ahoj, Kajlajle, protože správně to má první začít oholení, jo, takhle, Movember. No, to jsem tady měla. Kníry jsem tady měla tak 2 roky zpátky, nebo loni to bylo? Bylo loni, že? 2 roky zpátky, asi těžko. Ale... Já nevím, jestli to udělá něco i tady tomu krabákovi. Je tady něco, co může s tímhle vybuchnout? Zajímalo, na co to můžu použít. Tady je další. Tady do té jeskyně. Oh, co to je za věci? Hodíme to tam, uvidíme, co to s tím udělá. Oh, aha, takže tam je to hodně nafouklý. Až se to pohlo tamhle nahoře. A kde vás mám? Moment. Ahoj Franci, děkuji moc za 2 měsíce, děkuji moc. Proč knír, však nejsi chleb, abych vás podpořila v Movembru? Jsme tady měli Mario měsíc. Tak to bylo třeba. Co dělá toto? Tučuk, čuk, čuk. To jsou nějaký vajíčka úplně. To se mně moc nelíbí. Protože tady se to vylíhlo. O. No už se to líhne. Ono to něco dělá. Já chci vědět, co to je. Já tam zkusím teďka hodit ten granát, třeba teď už to rozbije. A to asi nebude na to. Tak nevím, no. Pencíku, děkuji moc za 8 měsíců. Děkuji moc. Děkuji strašně moc. A sice tu není moc lidí, ale zeptám se, už mám stluklý, jo, seriály, to je neseriály, na to asi teď nestihnu odpovědět. A ještě jsem se tam nestihla přečíst něco, jak něco někdo říkal s VRkem. A nevím, na co jste se ptali, jestli o tom uvažujete. Feeding area, ok. Tady, nevím, jestli chci být. What is it, Dad? It doesn't look like they actually built the weapon. It's like they, I don't know, discovered something. Or maybe they uncovered it. What do you mean? If I'm reading this right, they tracked it to an old apartment building in the QZ. But instead of going in to get it, they grabbed the whole building and built a vault around it. Mm-hmm. Holy crap. They must have been terrified of this thing. I'm trying to figure out whether we ought to be. Jestli bychom neměli být i my? Asi měli. Ještě něco? Já to možná můžu vyskočit? Nemůžu. Aspoň, že nábojů mám tady docela dost.
Tady další. To znamená, že se bude hodně střílet. Určitě. Je to nějaký achievement pod hladinou. Pod hladinou? My jdem do nějakého toho, jo? Akvária. Bo už jsme pod ním. Ono VR je super, ale stojí to kvůli zatím jediný hře. A co když příští rok budou VR na jiný úrovni? To je taky otázka. To je ono. To je dost možný, protože si myslím, že vývoj tady s tímhle bude neskutečně dopředu. A doufám, že jako bude víc takovýchhle her, jako je třeba tohle a spousta jako jiných malých her je, jako ve VR je toho pořád co hrát. Pořád je jako dost různých. Tady je ten velikej. To si asi nechám u sebe. Hele, X-Pinka! Dívej, tak X-Pinka! Jak už nespinka. Aspoň jde krásně vidět, jak se chytne. Těma zoubkama. Oho, ňuňu. Čau, čau. Aha, dobře. Tak to už není ňuňu. Teď z někama vyskočí. To je podvůrka. Teď se ho leknu určitě. Protože mi tady někde vyskočí na hlavu. Nerada dělám hluk, ale říkám si, že tady by něco mohlo být a není tady ani ně. Zajímavé je to tu. Otázka na tebe, jsou vidět na tomto VR pixely nebo už je to OK? Hele, jako jestli tak hodně neznatelně, vůbec mi to nedělá problém. Třeba v téhle hře se mi to zdá úplně jako krásný. Ale je to vždycky o tom, jak si nasadíš ty brýle. I. Asi bych nechtěla, ať mě vidí. To není moc dobrý. Oni vidí mě. Teď už jdou po mně, že? A s tou věží to taky není úplně nejlepší. Super. Viděli jste tu trefu? Jsem utrefila to? Jsem utrefila? No tak! A ukaž mi zadeček. Jsem utrefila tu lahev. Ten vršek. Děkujeme za follow. Nevyhodila jsem zásobník? Asi ne. Ještě jsem tam viděla jednoho.
To už si teď můžu dát náboje, normální. Byl tam ještě jeden? Hele, on tady byl i barel. Ten se mohla taky vyhodit. No už tady nebyl. Asi tam nebyl. Můžu se podívat sem. Aha. Tady se dostávám do těch dveří, co byly tam. Tady krmí malý ty... malý krabáky. A teď, 100% to otevřu, on bude živej, že? Zavři to. Já jsem se dívala na achievementy, jaký můžu mít. A bylo tam, že můžu toho jednoho, jednu tu potvůrku chytit v letu a rozmáčknout mu srdce a za to bych měla achievement, tady za toho obrněného. Tak já to asi zkusím. Já chci achievement. Jinak Johnny, děkuji moc za follow. Děkuji moc za follow. Z těch výhradek, co jsem se díval, tak tahle realita má nejméně znatelnou pixelizaci. Ano, to jo. Ojoj. Aha. Ale já mám strach ho chytit, jako. Kde? Tak, já se musím posunout, ať se tady nestěhuju. Já se počkám na realitu s větším rozlišením, doufám, že už za nějaký ten rok bude aspoň 8 až 12. No a doví, kolik to bude stát. Jo, tak oni ty dveře by nešly otevřít. No a tam nahoru se asi nějak nedostanu, že? Nevidím tam žádný přístup, to bude až potom možná tam z boku. Oni tam žádný žebřík nemají. Tak jdeme asi dál. Se ještě tak dívám, jestli někde něco neuvidím. Už si jen mohla mačkat srdce, jak si spřála. Ten pán se zlobí. Hodně se zlobil. Jak jsem na tom s brokovnicí? Tak a já tady chodím s pistolí, která má prázdný zásobník. Jakože já jsem měla nějaký... Já jsem věděla, že stane. Když má tohodle na hlavě, tak vždycky stane. Goodbye. Chudáci ošetřovatelé. Nemá jednoduchou práci. Tohle bude zamčený. Cože? Kde jdou? Půjdu
Budou tady má? Nebo odkud budou? Jako budou asi z těch dveří, že? To byla možná jenom vysílačka toho mrtvýho. A já jsem se tak lekla. Jo, to byla jeho vysílačka. Boj. Kam to může jít? Sem, do zásuvky. A tady nějakým systémům. Jo, to je nějaký pole. A to chci zapnout? To nevím, jestli chci zapnout úplně. To jako bych úplně jako, tak možná mě to pomůže, nevím. To mě ale moc nepomůže, když se s tady mám dostat ven, že? Dává si šlofíčka nebo je mrtvej? Dneska jste paní nějaká veselá, Blue Trail. Jsem slyšela nějaký zvuk, nevím, jestli to byla kamera. Elektriku, děkuju moc za donate. Dneska jste nějaká veselá paní. Dneska je to fajn. Ne, že by to jindy nebylo fajn. Děkuji moc elektriku. Mi upadl Twitch, dal jsem F5 a reload a po reloadu reklama. Já nevím s těma reklamama. Periférně vidím tady schovaný polymér. Tady máme lékárničku. A já jsem si dávala tu, že? No, injekci. A mám plno, takže si to nechám na další léčení. Nebo se sem možná ještě vrátím, jestli to tady bude divoký. Nic. Tady to bude divoký. Podle toho, že... Oh. Bych ho možná ustřílela i tou pistolí. Ale neďby, tak to září. Co je toto? Nic už. Jakou má hlavičku malou. A dějte, jaká krásná mozaika poskládaná. To bylo zhora, že? Ups. Myslím, že to nepřilákalo moc velkou pozornost. Dějte, jak se posadil. Ale každopádně tady zahubil všechno, co tady mohlo být živý. Co to je za prášky? To asi ani nepřečtu. Bude pitva. Taky jsem dneska hodil tvůj kanál a do výjimek v adblocku, abych tě aspoň nějak podpořil. Děkuji moc. To nevím, já ho moc neunesu. On je jako tady ty... Mrtvoly nejdou moc jako dobře vláčet, on se vždycky tak nějak zasekne a moc jako nechce spolupracovat, takže asi ne. Přece jenom jsem ženská. Prison! What now? Wait, Dad, what? It's not a vault. It's a prison. Je to vězení. They didn't build it to keep us out. They're trying to keep something in. Keep what in? I don't know. I'm not sure if this data part even knows. But they got something trapped in there. Okay. Něco je vevnitř vězněno. So if it's not a weapon, are we still doing this? The way I see it, whatever's in there doesn't like the Combine very much. So we got that in common. True. So, are we still doing this? We've come this far. I say we keep going.
And if you find out it's something we really shouldn't mess with, we'll call it off. That's my girl. I'll let you know when I find out. Dobrý, no. Tak. Takže je tam něco, co oni tam naopak nechtějí pustit ven. Bude se to nafukovat? Jasně, že bude, no. A ještě tohle druhý. Ještě něco. Myslela jsem toho velkého brouka. Jo, brouka. Taky nešel moc zvednout. Ale můžu to zkusit. Hele, tady jsou zase ty spory. Tady je nějaká výbušnina. A tamhle vidím někam. Co je tady? Je tady něco? A co je tady uvnitř? A vidím tam něco cenného? Nevidím. Podlouhé zobě zábava s ním a ona se toho ani nevšimne. Ahoj, tam Riel, čauky. Je úterní večer, streamu čas je rozhodnout se opět slyšet Verčin hlas. Tak jsem se tu přišel podívat, jak se ve hraní se jí daří. A zde nám její obličej opět nádherný úsměv září. Dneska moc ne, tam Riel. A ani omlouvám se, dneska fakt jako nebudu chytat každou zprávu v chatu. A děkuji mu za takovou básničku. A takže naštěstí jsem si ji všimla, ale ono při hraní tady v tomhle je to fakt těžký. A doufám, že se máš skvěle. Vyčištit jako předmět a dolů se schovávat a druhou rukou střílet. Vůbec neruším dáš rungu. Krásný dobrý večer a děkuji tam Riel, děkuji moc. Doufám, že nespustím nějaký poplach. To vede někam, někam. Vede ten zelený drát. Tohle vede někam ke světlu. Hej, co to dělá? Mně něco křupe tady. Tím jsem rozhodla světlo. Tohle vlastně jdu. Moment, já musím najít jenom... Já tohle musím prostě otočit. Tak, já potřebuji do toho zeleného drátu a ten vede kam? Já jsem zapla kamery. Čekat, on vede tady, tady. Já nevím, to asi už jdu jako nějak hodně blbě, protože on je tamhle, tak nejdu blbě. Jde, jde. Tak bylo to tam. Ono tam ještě jedna. No tak bouchni. Já mu totiž musím vylézt ještě výš. Tak já si to tady budu muset asi přemístit.
tohle nejde. A nebo jsem prostě malá, nedošáhnu tam. Já potřebuji, aby tohle bylo tam? A jak to mám dělat? A nebo tohle ještě můžu dát tam? Jako dát to sem nahoru? To už asi nevyskočím, ale to je blbost. To je blbost. To možná to nepustí. Jedině, když bych to nějak jako posunula a vlezla se ještě mezi to. No, sem. Já jsem musela z toho skočit tam. A tak jo, došáhnu. Stěží, ale došáhnu. Aha, tak zapojili jsme modrý drát. A ten vede kam? Počkej, ten zelený je tady totiž useklej. Verče jde vymalovat, vymontovat, vyměňovat žárovku. Verče šla tam něco dělat. A jste vlada, čauky. Pojď, chápu to, mám se dobře, ale zároveň by to mohlo být i lépe, by mohlo být i lépe, tak doufám, že bude. Doufám, že bude. Já jsem to hrál všechny díly, kromě Blue Position, a rád bych i Eivik, jako věrný fanoušek z série, vše splněno. Ale zatím se to nespustí, tak snad se to někde rozjede, snad jo. No, ale teď nevím, kam pokračovat, protože ten modrý začal tady. A kam pokračuje dál? Tady, tady, tamhle. A on určitě půjde sem, že? Někam. Tady je nějaký vypojený. Tady, já jsem slepá. Jupí. Ah. No pojď. Ještě někde něco? Tady je hodně těch sportů, mi úplně připomíná toho. If here, go home. No more animals. Oh, škoda. Je, yeah, památeční hrníček. Ne, jsem jeden rozbila. Stoj. Já mám ráda hrníčky. Je, yeah, tygr. On zhodil toho tygříka. Elektroinstalatérka. Tahle hra mě naučí všechno, no. To je fakt.
počkat, já si musím upravit helmu ještě trochu. A nechci na ní šáhnout pistolí, protože bych si mohla vystřelit zbytečně náboj. Mám to zase nějak, že mi to strašně sjíždí. Já si tam asi budu muset dávat tu suvku, která tam má být. Ten tady tak pláče, dívejte, jak má tu flašku v ruce. Oh, ty jsi mi rozbila lahev. Nechci tamhleto. Dobrý večer. Kam jste šel, pane? Kam šel? Já na něj teď nevidím přes čet, no, tak to jsem... Zamotávám. Já jsem si tam hodila za roh. Je! Yeah. Dívejte, jaký tygříček. Uí. To je určitě plná hromada tygříků. Tady mají rádi tygry. On měl někde tu injekci. To asi nemám kam dát. Co vás musím dát sem? Oh. Jo, my jsme tady. Hlavně tamhle budu určitě muset jít a tam visí dolů ta hlava. Teda ta hlava. Ta potvora. Hrnci nic není. Není. Překvápko, to teda. Veru, a nematá se ti hlava, jelikož umí i teleporty pro lidi, co mají... Jo, ale vypadalo by to strašně, Georgie, jako na streamu. Takže já už jsem si zvykla. Jakože ty skoky by... Prostě to by vypadalo takhle, jo. Jako ono na normální pohyb je to v pohodě, ale na ten stream by to bylo fakt blbý. Jsem usoudila. Kdybych to hrála sama, tak si to klidně dám, ale tady bych se toho bála. Tak ho jdem zastřelit. Tak nás tady neprudí. Chápu, no právě. Vlastně jsi jediná z mála lidí, co v té hře fakt chodí. Fakt? Jako jinak všichni používají tohle? To je to úplný zvěřinec, tolik zvířat, tak jsme taky v zoo. Počkejte, já si musím trošku utáhnout tu hlavu, nebo mi to bude asi klouzat ještě víc. A budu ještě otlačenější než včera. Tak, to je lepší. Mířím na sebe vlastní zbraní. Tak, fakt jako nikdo moc nechodí v té hře? Možná jako to fakt dělá lidem blbě. Já jsem nakonec... Musím se. Jo, ale ono to na to přepne se. Tady má, to posílám někam dál. Jsi tam sekla ruka. Ajaj, čauky kočky. Mě se žerou. Já nevím, jestli je líp to dát dolů. Jde, co to tady je.
Někde něco vybuchuje? Někde se něco začalo nafukovat, nebo se mi to zdálo? Aha, tady. Já jsem to předtím měla otevřený a ono to nic nedělalo. Tak. Třebujeme jít tady k tomu červenému, že? No a červený vede kam sem. A tady konečně budeme něco natahovat. Konečně. Ha. Jak myslel, že mě vystraší. Ještě něco tam je? Tak já se couvnu nějak doprostřed. Ještě kousek. Tak. Tak. Někdo nedopil kafe. Tamhle ještě něco svítí, nebo se mi to zdá? Asi se mi to zdá. To je odraz jenom z něčeho. Každopádně já jsem si zrušila to silový pole, ne? Tak teď už tam nějak budu moc projít. Já mám tady granát, ale co s ním? Tady jsem dál nemohla. Já si ale musím otevřít tady ty dveře zase. Takže teď, když to vypojím, nebyla tady jiná cesta ven? Jakože když tam hodím ten granát, nevybuchne to? Jakože by si sesypala celá ta zeď? Vypadá tak, jakože je připravena k pádu. A to asi ne. A já teď přemýšlím, kde jsem spouštěla ty dveře. Tady, že? Já si otevřu dveře a zvenku to budu moct asi předělat. OK. Aha, oni jsou mrtví a já tam hážu další granát. No tak nevadí. Tak si dám aspoň tady do ruky tohle. Nemají u sebe něco? Nemají. Je to ještě někdo? Dobrý. Dnes nebyl žádný divoký Jeff, ne, tam real. Dneska bez Jeffa. Tady je to fakt pohodka, to je dobře. Tohle si zapínat nebudu. A tohle vypadá jak ty věci, ve kterých jsou schovaní tamti. Hele, ale já už mám jednou u sebe. Co tady pípá? Tady bych se mohla uzdravit. To je tady napojený těma hadičkama do něčeho. No. Já si to ještě musím, prosím vás, jednou upravit. Omlouvám se. Za to, za porušu, za... Ale mě to asi za chvilku spadne. Nemám aspoň takový pocit.
Tak, tohle by mohlo být lepší. Polymer. Ne, tak to jsou náboje do brokovnice. Jak jsem na tom s brokovnicí? Výborně. Dobře. Ahoj teďko, ty brže, my jsme se neviděli, ani nepamatuju. Jo, vím, že teďka nepřečtu váš chat. Po dlouhé době. Jirostomile, jak se to furt motáš? Musíš se motat, no. Musíš se motat. Krásný dobrý večer teďko. Veronka se za chvíli ztratí svoji hlavu. To ne. To doufám ne. Odhalení. Jsme v další fázi. To by mě zajímalo, kolik mi chybí dokonce, ale odhalení zní už tak jako finišově. Aj? Dobrý. They're locking out the area. Good luck trying to lock out someone wielding an Alex. Yeah. Good luck. Už neviděl. A mám na to dobrou mušku. Goodbye. Granát. Tak ten se nechám v ruce. Hlavně ho neodjistit. Hlavně ho neodjistit. Tak se ho nenechám v ruce. Tak já ho tady hodím. Protože potřebuji jít nahoru. A asi si otevřít to, co on zavřel. Další granát. Wow, Russell! Forge just took down the last substation. Oh, let me see. Eli, the boss just took down the last substation. Brace yourself, Alex. It's gonna come down. What the? They've activated some sort of emergency backup. They've activated a backup. Tell Alex there's no way that backup is safe. She can shut it down. Your dad says... I heard him. So head towards those beams, right? Right. That's gonna be the backup station. Whoever's in there is worth it. What's that, Alex? Nothing. I'm on my way. Okay. No, nobody. Musíme se dostat skrz tady tu bránu. Ahoj, kuře. Čauky. Čauky, čauky, čauky. Děkuji moc za hostíka. Já čekám, jestli tady naběhnou ti hnusáci, a asi nenaběhnou, asi můžeme jít dál. Děkuji moc, děkuji moc, děkuji moc. Čauky kuře, jak se máš, jak se daří. Vítám tady všechny, co přišli s tebou. A děkuji ti velmi pěkně. Není tady ještě něco, co bych zapomněla? Asi ne. Tak a teď to přesně přijde, přesně to, čeho jsem se bála. Že všichni tady ti hnusáci přijdou sem. Nějaký ding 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 ding. Jsem zpanikařila. Jsem zpanikařila. Tady jich bylo moc. Čauky kuře ještě jednou. To je hezký večer, vidím, že to se nějak nezměnilo. Byl klidný, úžasný stream, no. Klidný, občas je to tady divoký. Tady těma dle potvůrkama. Tak kdybych na něco šla. Tak
Tož ty jedna, mrško. Ajaj. Poslední. Ajaj, to je nějaký kanón. Jsem ho dělal docela blbě. Tak jo, pojďme. Počkám na jeho palbu. OK, máme ho. Já to tady ještě proberu, protože si myslím, že jsem tady toho moc nechala. Tady někdo odjížděl na dovču. Pryč z města? Jo, je tam. Bych se ale mohla rovnou dát do té zbraně. Ať to mám zavřený. Směr hodu byl dobrý, ale málo. Hod do výšky za 5. Tady mi to nemoc nevyšlo, no, popravdě. Nebudu lhát, že jsem to mohla hodit daleko líp. I do mě tam zůstala ruka. To vypadá, že se asi nedá. Náboje. V popelnicích vždycky něco je vlastní zkušenost. Já to právě moc neznám, takže... Ale dívám se tam. Protože vím, že hodně lidí to používá. Což určitě není... Jakože odsuzování hodné, protože někdo prostě nemá jinou možnost. Hele, kde je ten polymer? Tak. Někdo je doma. Evidentně je někdo doma. Dobrý večer. Jdu na návštěvu. Asi mám prasklá voda, pane. Jo, paní. There's somebody up there. That's not Combine. Maybe a scavenger? Be careful. Aha. To zní jak žena. Eli, come here! What is Russell? Listen to this. Whoa, whoa. Shh. Okay, we'll go get them. Scheme? Proč to trvá tak dlouho? Oh, no, fine. I can wait. Může počkat, jo? Tak, ojoj, uf. Well, I'm thrilled you thought that. Yes, that was our kind of look. And just to remind you, the thing I need to talk to your boss about is how we're running out of time. Well, what about if I went and got my supervisor? Did that move? Hi, okay, great, finally, hi. We need to move the box or this thing is going to be Black Mesa all over again. Oh. Well, now I'm telling you it is ready. Look, if it's still here when she gets there, he's gone. What in the history of today makes you think you're going to stop her?
Look, this guy we got in there survived Black Mesa. He raised Holy Hill and then just disappeared. Oh. We finally caught him and you're just gonna let him go again? Move the box. Survived Black Mesa? Then disappeared? Eli, they do have a super weapon. God damn it, Russ, they got Gordon Freeman. Oh, wow. That's good, right? This is very good. This is a miracle. Zázrak. So, let's go save Gordon Freeman. Jasně, jdeme zachránit. Oh, incoming. Hey, give me a second. Já nevím, jestli po něj mám střílet nebo ne. Upsík. Ajaj, já umřu. Alex! Ne, já jsem do něčeho spadla. Aha. Tak nevím, kde to mám uložený, doufám, že tady. Když jsme se dozvěděli, koho jdeme zachránit vlastně. Vedu střílej po něm, pošlím, co se hýbe. Nebo ještě mu jasně by mohlo vyprávět. Let's go save Gordon Freeman. Kam já jsem to skočila? Oh, incoming. Hey, give me a second. Hele, ale já nevím, jestli se teda mám jako někam schovat. Jakože mám to dělat tak, aby si mě nevšimli. Tak když půjdu úplně takhle dolů, teď mě chvilku neuvidíte. A já nevím, jestli mě uslyší i to... I ta, ten vrtulník. Vystřílej vše. Dobře, no. Evidentně mě vždycky bude vědět. A já jsem skočila sem a tam jsem se zabila? Tady je někde granát? Tam je granát, aha. A on mi otevřel dveře. Proto to muselo dopadnout takhle, chápu. On střílí přes sloup. On podvádí. Ten měl u sebe spoustu granátů. Jejda. Já jsem fakt granátometník. Okay, so the plan is to get to that control room and get Gordon. I'll be honest, people talk about him a lot, but I always just assumed he was dead. Me too. Hey, Dad? Are you there? Yeah, what's up, Alex? If Gordon survived Black Mesa, where's he been? I don't know, but I bet it's a hell of a story. Kde je ten granát? Kde je ten granát? Kam jsem si ho položila? Kde
Kam jsem ho dala? Jo, ne, pod tím, už ho vidím. Tak, co mě čeká tady? Musím překročit. Překročit kabel. Ale tady jsou dveře nikam. A ještě zamčený. Kdo pak je nám bude držet? To by mě zajímalo. Zámek? Ne. Jak to, že nešli otevřít? Nešli, že? Ale sem budu muset jít, tam ne, to je moc malý. Nevím, asi bude zamčený. Takže budu muset sem. Ale ještě se jdem podívat sem. Tady má někdo tajnou skrýš? Tajnou skrýš plnou polymerů a nábojů. A tady jak má postel? Ojoj, to má myšičku. Ta už asi nepřežila. Jinak bych ji pustila. Nemůžu si dát brýle, nemůžu. Very well, jdeme dál. Tak. Hele, dívejte. Teď ho chytne, chytni ho. To asi neuvidíme. Hodně nábojů, cítím problémy. No, já myslím, že teď tady budou problémy na každém kroku. Sem nemůžu, on u sebe nic neměl, tak musím sem. Jednoznačně sem a tady to vypadá hodně problematicky. Jak kdybych to neříkal, co to je? Neukáže. Ha. Dobrý, prostě. Ha. No, tyhle jsou horší. Tyhle dělají něco na dálku, tam ti předtím jen tak jako běhali. A než se ke mně dostali, se mi mohla rozstřílet. Tyhle zase ke mně nejdou. Ah. Tyhle zase ke mně úplně nejdou. Ale tady je žebřík ustřelený.
Tak kamo já tam vylezu? Tady je nějaká plošina, jo. To můžu spustit dolů. Což udělá hluk a určitě někdo přijde. Takže to musím držet. Ajaj, vidíte to, co já? To jsem si moc nepomohla. Once we get Gordon back, we can really get ambitious, don't you think, Russ? Maybe we can take down the Citadel. Well, he saved humanity once. I'm willing to bet he can do it again. And this time he won't have to do it alone. Oh, tady je polymerů. Slyším ty. Slyším potvory. Kde jsou? Kde jsou? Někde slyším vojáky. Já budu muset jít po té trubce. Tak jako nepohrdnu. Jsem se ho legla. Jinak bych si tak netroufla vykouknout, kdybych věděla, že tady nemám heal. Tak, můžu jít sem a můžu jít i nahoru. Nevím, kam půjdem první. A už jsem dlouho neměla nic na vylepšení. Oh. Ne. Tak ještě jednou. Cože? Já jsem hnedka umřela. Tak to budu dělat navíckrát. Jsem si nevšimla těch stop, co za sebou nechávají. Že ty jsou docela nebezpečný. Kde je ta modrá? Je tady. Já nemám... Ráda. Bylo složitý. Ahoj, rakovinátore, čauky, krásný, dobrý večer přeju. Ach, to je styl schovávat se do WC budky. Jinak to nešlo, možná šlo, ale... Mně to přišlo nejpohodlnější, si můžeš i sednout. Keď nabíjáš štít. Těma dveřma pořádně plesknout? Můžu to vyzkoušet. Tady je nějaký zařízení na to, ale to asi nemůžu. Tak šplháme nahoru.
Oj, oj. Jestli netrefím ty nohy. No. Aspoň, že tak, když už jsem vystřílela tolik nábojů. Ojoj. Ojoj. Russ, what do you think they're doing to Gordon Freeman in there? That's a good question. Are they, you know, sucking his brain out? I think they're gonna move him off world. Well, either way, let's not find out. I'll get there before it happens. Jdeme se zrovna sem. Ahoj Johnny, čauky, krásný, dobrý večer. Ahoj Bakero, čau. Jsem vás teďka tady trochu zanedbávala, jak jsem se moc soustředila. Ahoj. Co jste všichni teď došli, co jste tady. Já se začínám hodně soustředit na ten příběh, protože to začíná být fakt jako hodně zajímavý. No jo, ale jak mám s těma dostat? To vypadá, kdyby tam byla díra, jako mohlo to propadnout dolů, protože... Jinak tam jako prostříženou díru nevidím. Divný. Ahoj, Glaciusi, čauky. Jdeme zachránit Gordona. Nebo já se propadnu, nepropadnu. Nebo když na to šlápnu, nezvedne se to nějak? Ne. Netuším. Další žebřík. Pro velký úspěch. Ale. Tak tady mu asi úplně nemůžu jít, ne? Ty senzory jsou někde. Já už to vidím, já to musím teď. Takhle se tam dostanu. Jasnačka. A teď už si to propadne, že? Mám poskákat o tom. Tak tam musíme dát nějaké těžké věci, aby to spadlo.
Na čem to ještě drželo? A nebo počkat, mě něco napadlo, ale já nevím teda. Já to asi udělám sem, takhle. Jo, ale hodit ho odjištěnej. Ještě, že jsem ho měla. Evidentně to fungovalo. Skvělý pocity ze hry. Ze hry jsou pocity fakt jako úplně němozní. Fakt je to super hra. Strašně mě to baví. A úplně se bojím, že ten příběh za chvilku skončí. Hoď tam granáda vylez nahoru, no. Spíš z vrchu, protože ze spodu by mě to zabilo. Takže hra je to úplně perfektní. S tím, jako, jak tady můžete takhle se pohybovat a je to prostě fakt super. Ta grafika úplně. Real cihly skoro. Teď by se mi ten granát taky hodil. Je, on vynesl něco nahoru. To bylo dobrý. Ho vynesla ta bestie nahoru, tak to bylo fajn. To jsem se zbavila zadarmo. Ještě že tak. What's the deal with the crowbar? Oh, you mean Gordon Freeman's crowbar? Yeah. Oh, Alex! He fought his way out of Black Mesa with nothing but that crowbar. No way. True. Well, it's true that that's what they say. You know, nobody knows for sure. Well, when I get him out, let's give him a gun. Yes. Not mine. I'm out of the gun lending business. Okay? Já jsem věděla, že to... Že to neobejdu. It's mine. A ještě zabijem tady toho. Asi si to půjdu. Já můžu jít nahoru do těch dveří. Kde to bylo? Já jsem to minula? Tady to bylo, jasně, že jsem to minula. Tak, někde mám ten zdroj. Máme konečně vylepšení. To je přesně to, co jsem chtěla. Tak jdem to rosto, jdem to otevřít. Je, to zase to spojování těch bodů vlastně. Tak musím projít třema bodama. Trošku rozpletu, abych věděla, která s kterou. No, a musím ještě jít tady na tu stranu. Tak, to projde nejlépe kterou. To musí jít určitě touhle a...
tady. Ale nevím, co si mám dát. Mě by bavil Max Payne 1 ve VR. Akorát je tam všude nepořádek, no. Tak, podívám se, co mám na který zbraní. Na samopalu. Je laserový zaměřovač, ten mám. Takže reflexní mířidla, to asi nechci. Když už mám laserový zaměřovač. Na brokovnici. Že by šla do toho granátometu, anebo do režimu rychlé střelby. Nevím, no. Doufám, že i samotné finále hry pak bude pořádně vygradované, když už ten příběh je tak super. Určitě. Věřím, že bude. A nebo počkat. Takže tady bych si mohla dát ten granátomet. Do té brokovnice bych si mohla dát nějaký věci. A co do pistole ještě? Připínač režimu. A to vůbec nevím, co znamená. Já nevím, jaký jsou tam režimy. No, já půjdu asi do té brokovnice, tam toho bylo nejvíc. A já ho dopůjdem asi do toho granátometu, co ty na to. Bude sranda. Bude sranda. Ráno jdu do práce, tak musím jít do horizontální polohy, chápu, 10 hodin, 4 na 11. Dobrou noc a děkuji za stream. Dobrou noc, Georgi, děkuji, že jsi se stavil. Posuní rukojetí dopředu pro připravení granátu nebo vystřel běžný útok. Aha, toto dole, dobře. To teď radši zkoušet nebudu. Ale věřím, že to využiju. To bude dobrý. To bude dobrý. Dobrý večer. Nikde nikdo. Bordel. Flašky. Hele, ale to ještě pění. Hustý. O, jak je to všude o to. Olezlí těma breberkama. Na místo. Vezmem si lékárničku. Dobrou noc, Georgi, dobrou noc. Ještě jednou. Mě zajímalo, jestli i pod tímhle někdy něco může být. Já jsem to nikdy nezhazovala. Aj. Tak tady to bude masakr. Můžu jít nahoru na ten vlak? Asi ne. Man, are you serious? Ale oni jako po mně asi všichni nepůjdou, doufám. Dívejte, kolik jich tady je. A děkuji moc, Kevine. Děkuji moc za follow. Thank you. Nevím, jakou řečí mluvíš. Moj. Ah!
něco přilítá. Ajaj. No do toho ještě tohle, jo? Super. Odkud na mě? Jo, tamhle z vrchu už ho vidím. Tam je další. Já nevidím, že bych na něj mířila totiž, že možná stojím blbě. Ajaj. Tady asi bude ale víc. Jsem mohla jít sem, že? Tady bych to měla pohodlnější. Někde je další. Doslova střílení od pasu, no jo. Je to pohodlnější. S tím laserovým zaměřovačem. Dobře, on bude tam. Já nechci úplně vybuchnout všechny ty výbušniny. Zdravotníka. Mrtev. Že jsem tam něco viděla. Od pasu, ano. Doslova. Už nepotřebuju ani mířit. Vrča se změnila v robota, už nepotřebuju ani mířit. Ale jo, však za mě míří ten laserový ten. Upsík. Teď jich jde nějak moc. Já na něj nevidím přes, přes vás. Ta hudba je boží.
one left. Super. Последний. Ženský nehrajou střílečky. Světlušky, no nevím, co to je. Ale je to nepříjemný. Tady jsou všude bedny, takže já si musím pořádně dívat. Minule bylo něco i v záchodě. Tak se tam radši podíváme. Fuj. Takhle. Já to budu muset udělat tak, aby to... Musím to udělat tak, aby to šlo ke všem. Čekat, a tohle je ještě. Můžu to nějak rychle přehodit? Nemůžu. A proč ten pípa? Tenhle je v pohodě. Moment, já budu muset přijít na to, jak to udělat. Protože mi se zdá, že je to každý... Každý to... Toto už je vrchol? Co? Liso? Tohle bude zajímavý. Tak, já mám otevřený jedny. A co mám dělat teď? To se je trošku opravený ze série Half-Life 2. Do epizody 2, fakt? Já si musím najít nějak cestu, já nevím, jestli to třeba bude... Jakože zapnu jedny, zapnu... Udělat to rychle. Tady je ta spodní cesta, tu bych mohla nechat neporušenou. A tady na tu jít tady má. Ono to fungovalo. Ono to fungovalo. To bylo kouzlo. Takže dolů, prostě to šlo bokem, to bylo v pohodě a pak jenom ty dvě nahoře prohodit rychle a už bylo nějaký vejskání, trošku jsem se lekla už. Marstrina, čauky. Násilné vniknutí, teďka bude vřískání. Násilně pronikneme dovnitř. Oho. Mrtev.
Oni se o ně postarají, doufám. Já budu šetřit náboje. Nemůžu si vzít gumáky? Tady by se to možná hodilo, jestli se tady budu zase brodit v nějakých kanálech. Lékárničku tu mám v pohodě. Tak, projdeme kolem těchhle spár. Pojky, pojky, pojky. Tamhle nešlo jít? Že by tady něco propadlo? Ne, nevypadá. Ahoj Sebastiane, čauky, krásný dobrý večer. Aha, tak ten ožije. Oh, oni oba dva ožijou, já si říkám. Počkej, jak to funguje? No nevím. Co mám spadla. Já jsem se moc to. Já jsem se moc unáhlila s tou střelbou. A nějak jsem se zasekla na těch granátech, jestli to budu muset vyzkoušet, jinak budu úplně to, úplně mimo, jak se to dělá s nima. On má krabáka v hlavě. Má ho. Nebo nemá? Já nevím. On ožije. Tenhle 100% ožije. Něco strašně svědí. Chtělo by to zase toho slabého alkoholika. Ten byl super. Tohle nemůžu otevřít. Ne, tak nemá. To tak vypadalo. A tenhle má. Granát. A nemůžu ho nějak přidat do té brokovnice ještě jako? Vezmeme si tohle, tady to asi budu potřebovat. Možná. Vezmeme si i helmu. Říká jsem, vezmeme si i helmu. Teď zkusíme tohle. Ale no tak. Dobrý, tohle budeme muset nějakým stylem zhodit, asi, abychom mohli projít. Tady ještě bedna. Tady máme naplno. Ten už někde, no, ten je asi stále v lesu, bych řekla. Stále se lisuje. Jak to mám jako udělat? Já nejsem tak vysoká. Pro koho je ta hra? Pro obry? Já se tam nedosáhnu. Já nevylezu tady na tohle.
Dones židli, no. A otvíruje se... Aha, počkej, to někdo na druhou stranu. Dobrý vědět, že jdou i vlastně na druhou stranu. Vytrhni mu to srdce. A já nevím, jestli je to u těchhle, možná, že to bylo u něčeho jiného. Tak to bude zase na chviličku. Musím rychle. Oni se začátku nejezdili, teď už jezdí úplně hned. Brok, nebo patrona do brokovnice. To není brok. Tak, tady jsou zavřený dveře. A já tady mám páčky, jdem si hrát. A tam stejně budu muset jít. A spodem, jak vidím. Jdeme si kavčo? Ne, už tam není. Prázdný. To je dobrý. Pořád nebo vám spadne cihla na hlavu. Já to budu muset skočit, že? Takže si to dáme asi do nejvyšší polohy. A tady ještě tohle. Hlavní, nebo v nejvyšší té poloze a tohle. Potom budu muset přejít, že? Potom budu muset přejít. Ale počkat, jak to mám skočit? Jo, já to můžu projít pod tím. Proč jsem si myslela, že musím jít přes to? Nestřílej, blázen, Verčo.
Potom ještě je tamhleto. A tady mi chybí ovládání. A cože to tu vlastně stavíme? Ale nic, já nevím, jestli jsem teda... A jo, tady je žebřík. Tady je žebřík. To bylo u těch malých skákacích? Já nevím, asi myslím si, že jo. Právě se rozbil. Já si myslím, že on byl ten, že ten kelímek, co jsem tam nahoře zhodila a rozbil se. Myslím si, že byl jako porcelánový. Sice vypadal jak plastový, ale myslím si, že byl porcelánový. Co ten aim? No teď byl hrozný. Ale myslím si, že se lepším. Tady s tou srandou. Alex, we're getting close to the vault now. You're not going to have many more chances to use your resin. Good point. Mm-hmm. I'll see if there are any upgrades I can use. I can't believe my pistol's made it this far. I was thinking about giving it to Gordon. Gordonovi, že bychom dali zbraň. Jak se urazil. Ale myslím si, že nemám moc polymerů na nějaké jako vylepšování. Škoda, že při používání žebříku není potřeba zapojit i nohy, vypadalo by to zajímavě. Jo no. Tam ještě nejsou senzory, až budou, tak to možná půjdem. 13, no, tak to nic. Já jsem si to chtěla aspoň otevřít. Kolik máme vůbec hodin? 10:30, to je pohodka. Ale začíná mě docela pálit oči. Ale, já je mrtvej. Dobrý večer. Jaká šipka. Teda. Tak jo, tak teď budu střílet jako správný střelec, jo? Střelecký postavení. Ať nestřílím furt od pasu. Pohodka, to chodíte všichni do práce na 10? Bych nejradši šel spát. Já chodím do práce na... Když jdu do práce, tak jdu tak na 7. Někdy o 6:30 už jsem tam. Podle toho, jak se mi chce vstávat a v kolik tady končíme. No, tak to využijem. Je furt něco kape. Ale tam bude někdo velký. Potřebovat.
Kde je granát? Dobrý. Takže potřebujeme přesně tohle. Tak kus toho vrtulníku, dronu. Má granát. Granát by si mi asi hodil. Nemá ještě něco? Další granát. A tady je zásobník. Tak, zkusíme jít blíž. A já, tam je zase ten velký. Jsem myslela, že tam projdu. Ale se to naučí, jak to jenom no prostě je to pohodlný. Na to měnění. Na to měnění těch zbraní. Tak ještě někdo? Co ten granátomet zkusit použít? Já jsem měla strach, protože mně se to předtím nepodařilo úplně jako jednoduše použít a jak jich tady bylo hodně. Tak a funguje to tak. Tak, teď dělám blbiny a umřu. OK, no tak jsem mrtvá. Já nevím, co se tam mám zatáhnout. Ready for the mosh pit, Shaka-Bra. Děkuji moc za darovaný sabíky. Nebo za sabíky, děkuji moc. Aha. Proč nemůžu střílet? Proč se nemůžu střílet z té broky? Já to mám přeplý na to? Aha, až teď. Ajaj. To mě asi zabije. Pokud mě nezabijou oni, tak mě zabije ten granát. Alex! Dobrý, nechala jsem se dojít příliš blízko ke mně, jak jsem tam začala panikařit. S tím granátem. Já jsem zkoušela dole, tam je nějaká taková páka, za tu jsem zkoušela zatáhnout a ona mi tam jako prolítávala ruka. Tak nevím, no. Ale to bylo jakože to. Ahoj kokinauté, čauky! A děkuji moc za darovaný sabíky, děkuji moc. Nic neslyším, nestíhám. Čau. No, zkusíme to ještě jednou. Dobrý, tak máme celý
mač celý znova. Ten jeden vybuchne. A ještě tady jeden? Nebo? Dobrý. To bylo v pohodě. Tak já si to uložím asi. Ať nemusím dávat jakoby oba ty souboje naraz. Kdyby na A hodou. Já nevím, za co zatáhnu. Takže. A teď za kterou páku? Jako tady někde? Já nevím. A jako libříku. Já to chci vyzkoušet. Jo, tady už ji vidím. Aha. Už to vidím. Půlka šla do toho. Nemám moc těch nábojů. Měla bych je trošku šetřit. Co? Ha? Ne! Ne, počkat. Mě... Aha, já vím, co se stalo. Já mám problém. Mně se vybylo vladač. No ale tak stejně je doba, kdybychom končili pomalu.